Hezké ráno, do snídaně s Novou. O tom, že může být sůl nad zlato, o tom víme z pohádek. Ovšem tady v Prachaticích se pohádka proměnila v realitu. A to díky hlavně zlaté solné stezce. Nejenom o ní si budu povídat se starostou města Prachatic s panem Martinem Malým. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak kde leží Prachatice a jaká je jejich historie? Prachatice se nachází v Jihočeském kraji, v samém podhůří Šumavy. Nenadarmo právě Prachatice bývají nazvány branou Šumavy nebo také s perlou, renesanční perlou Šumavy. Takže v podhůří Šumavy. A ta historie Prachatic sahá až kam? Historie Prachatic sahá snad již více než tisíc let zpátky, neboť již před více než tisíci lety byla zaznamenána první kupecká osada, to znamená Staré Prachatice, která vznikla jako spojnice mezi Bavorským Pasovem a Českým královstvím, zastoupené právě Prachaticemi, neboť historie solné zlaté stezky je to de facto středověká obchodní tepna, která spojovala právě Bavorský Pasov s Českým královstvím, to znamená s Prachaticemi. Zlatá solná stezka, my jsme ji zmínili, o čem je? O zlatu nebo o soli, kde se nachází a hlavně jaká je její historie? Jak již jste řekl v úvodu, ono sůl je nad zlato, tak proto se říká solná zlatá stezka, neboť hlavním obchodním artiklem středověku byla právě sůl, která se převážila právě z toho Bavorska sem k nám do Prachatic. A odkud kam vede, kde se nachází? Jak říkám, bylo to z Bavorského Pasova do Českého království, to znamená sem do Prachatic a zde v kupecké osadě docházelo k tomu, že se již na tyto soumary, kteří přecházeli hranice, čekali již čeští kupci, kteří si tuto sůl přebírali a potom ji rozvážili do celého Českého království. Připomínáte si zlatou solnou cestu i nějakou akcí, nějakou událostí v Prachaticích? Samozřejmě vzpomínáme na toto období největšího rozkvětu města Prachatice tím, že pořádáme slavnosti solné zlaté stezky, které právě začínají tento víkend. Jsou to dvoudenní slavnosti, které samozřejmě mohou zde návštěvníci vidět středověký jarmark. Můžou zde vidět středověký historický průvod, který vedou právě tito kupci v podobě soumarů, historických kostýmech měšťanů a podobně. Ale samozřejmě se zde koná celá řada kulturních a společenských vystoupení, takže zde mohou ti nejstarší vidět třeba více než desítku kapel dechových orchestrů, které se odehrávají ve stage, která je za branami města. Uvnitř bran města na historickém parkáně je zase myšleno na ty nejmladší různými kapelami v podobě žánru rocku, big beatu a podobně. A hlavní stage je samozřejmě na Prachatickém náměstí, kde vystoupí o letošních slavnostech solné zlaté stezky takové kapely, jako je Žlutý pes, Jojo Band, Heband, Portless a tak dále a tak dále. A pravděpodobně i tyto souboje, které se odehrávají za námi, tak ty budou moc návštěvníci této slavnosti také vidět? Samozřejmě je to taková neodmyslitelná kulisa, která samozřejmě patří té historii našeho města a k jeho největšímu rozkvětu, kterým bylo právě období renesance. Jaká další místa v Prachaticích stojí za vidění? Určitě bych návštěvníky pozval na středověké náměstí, které je plné krásných renesančních fasád, renesančních kvostů, proto, jak jsem říkal v úvodu, město Prachatice bývá nazýváno také renesanční perlou Šumavy. Ale celá řada zajímavostí, jako je naše Prachatické muzeum, které se věnuje právě historii zlaté stezky jako takové. Ale třeba je tady celá řada dalších historických zajímavostí, jako je třeba vrchol Libína, na kterém je rozhledna. Ale okolí Prachatic je plné zajímavostí, to znamená v předhůří Šumavy, jako je třeba zámek Kratochvíle, zámek Hluboká, potom hrad Helfenburg, ale nedaleko je samozřejmě i Český Krumlov. Ale samozřejmě i turisti, kteří jdou za turistikou, tak Prachatice mají často jako východiště svých turistických cest při Toulkách, Šumavou a podobně. Tak možná se půjdu na ještě nějakou památku v Prachaticích podívat. Také se půjdu podívat, jak dopadne souboj, který právě probíhá pořád ještě za námi. Vám děkuji za rozhovor. Děkuji vám, hezké a ráno. A vám přeji hezké ráno, do snídaně s Novou. Tipy na víkend vznikly za podpory agentury Czech Tourism a portálu kudiznudy.cz.